Když se řekne JVTP, to je místo, kam můžou přijít, když mají nějaký nápad na podnikání, něco zajímavého, anebo chtějí inovovat, tak chceme, aby přišli právě za námi. Jsme určitým způsobem i inovační centrum, to znamená, že máme nějaké programy podpory a máme tady i zázemí laboratoří a různých technologických místností. Krásný den všem posluchačům podcastu Naučíme AI. Dnes se podíváme na místo, kde se rodí budoucnost jižních Čech, do Jihočeského vědecko-technického parku, zkráceně JVTP. A dnes tu máme ženu, která má pod palcem inovace a podporu podnikání, Martinu Panašovou-Huckovou. Martino, ahoj. Ahoj, Jakube. Zdravím tě. A Martino, prosím tě, hned na začátek taková otázka na tělo, když se řekne umělá inteligence, co to v tobě vzbudí za pocity? Je to spíš strašák, anebo každodenní pomocník? Strašák to určitě není, je to každodenní pomocník a je to něco, co ve mně vzbuzuje nějaké očekávání a je to něco zajímavého. Jo, takže se to nebojíš a používáš pravidelně umělou inteligenci? Ne, v Jihočeském vědecko-technickém parku se umělé inteligence určitě nebojíme a používáme ji asi tak jako běžně, jako dneska lidé, kteří pracují u počítače, ji používají. Super, tak to máme radost, takže si můžeme dál povídat. To jsem rád, že ten podcast může pokračovat. Já teda s dovolením budu říkat JVTP zkráceně, protože než bych řekl Jihočesko vědecko-technický park, tak bych už šel skoro na oběd. Takže můžeme se držet tady toho JVTP? Určitě. To je taky to, co chceme, aby lidi věděli, když se řekne JVTP, co to je, nebo JVTP, aby věděli, že to je tady ten náš dům a že jsme to my, že to je místo, kam můžou přijít, když mají nějaký nápad na podnikání, něco zajímavého, anebo chtějí inovovat, už aktuálně podnikající lidé, tak chceme, aby přišli právě za námi. A kam to je? Je to teda na adresu Lipová 9 a sídlíme tady blízko univerzity, blízko biologického centra a řekla bych, že je to úplně to nejlepší místo, jaké můžeme mít tady pro to, aby jsme propojovali ostatní s vědou a výzkumem. Takže to znamená, že třeba když půjde někdo z ulice, zaklepe tady na dveře a řekne, mám fantastický nápad na podnikání, takže se mu pověnujete, že ho vyslechnete, nebo jak si to mám představit? No, tak kdyby nastala opravdu takováhle situace, tak bychom asi bychom toho člověka určitě bychom ho přijali a nabídli bychom mu tady kávu a řekli bychom mu, že se může přihlásit do naší soutěže podnikatelských nápadů Jihočech. Ta je teď aktuálně otevřená. Do 15. září se může každý přihlásit, pokud máte nějaký zajímavý podnikatelský nápad, anebo jste startup nebo firma se startupovým potenciálem, tak vás tady rádi uvidíme. Jihočech je v podstatě vzdělávací, akcelerační a soutěžní program. A přihlásit se můžeme na webu, předpokládám někde? Přihlásit se můžete na našem webu, na webu jvtp.cz. A je to zase tady, jvtp.cz. Tak super. To znamená, že vy podporujete začínající podnikatele, anebo už někdo, kdo má jako rozběhlej biznis, ale chtěl by to eskalovat a chtěl by třeba i využít nějakých dotačních titulů, to je taky možný tady přes vás? My toho děláme opravdu hodně. Jsme teda vědecko-technický park a inkubátor, máme tady zasídlené firmy v našich prostorách, ale jsme určitým způsobem i inovační centrum, to znamená, že máme nějaké právě programy podpory pro začínající podnikatele, kteří jsou vlastně inovativní. Jo? Jde nám tady vlastně o to, aby jsme podporovali zejména inovativní podnikání, protože na podporu klasického podnikání je tady spíš třeba hospodářská komora. OK. Ty sama se věnuješ těm projektům, rozvíjením těch projektů. A jak moc se tvoje práce za poslední, řekněme, 2 roky změnila, když přišla ta vlna šílená umělé inteligence? No, tak já jsem vlastně v JVTP teďko skoro 3 roky, takže jak to vlastně bylo tady předtím, tak to by byla spíš otázka na kolegy, ale předtím byl covid, že jo? Takže to byla zase taková výzva, situace. No a pořád se nám to teďko mění a je to fakt všechno jako turbulentní. Řekla bych, že nástup umělé inteligence spoustu věcí velmi zjednodušil. Ta naše práce, protože je to víceméně práce s lidma, tak ta se úplně zase tak nezměnila. Jo, ale pokud jde třeba o to, jakým způsobem připravujeme ty programy, píšeme projektové žádosti nebo děláme, řekněme, takovou nějakou administrativu, tak to teď má určitě trošku jiný workflow, než to mělo dřív. A dobře, pojďme se teď podívat na ty firmy, co máte tady pod střechou. Říkala jsi, že jste inkubátor těch firm, tak
Jaké firmy tady dneska sídlí pro inspiraci? Aha. No tak vlastně my jsme jako poměrně jako velký dům a máme tady i zázemí laboratoří a různých technologických místností. Můžeme tady mít biotechnologické firmy, chemicko-technologické firmy, ale máme tady samozřejmě i ajťáky, máme tady firmy, které se zabývají virtuální realitou, které mají nějaké jako zajímavé online produkty a máme tady i firmy, které se zabývají vzděláváním, jak v oblasti třeba polytechniky nebo třeba AI, že jo? I naučíme AI, je tady naše zasídlená firma, i když teda virtuálně, protože u nás můžete zasídlit jak fyzicky, tak i virtuálně. Super, super. A ty firmy mezi sebou mají možnost se tady nějak potkávat v rámci nějakého řízeného networkingu, třeba pořádáte i takovýhle nějaký akce, nebo je to spíš na nich, jestli se tady potkají na chodbě a něco si řeknou? Určitě. Je to vlastně tak, že ty firmy nám tady v podstatě jako sami od sebe vytvářejí takové spolupracující prostředí, protože je to přirozené, že když máte někoho blízko, že se můžete zeptat, co dělá, jak to dělá a můžete páchat společně nějaké zajímavé projekty. To, co my pro ně vlastně děláme, je, že každý měsíc se s nimi setkáváme na snídaních pro startupy a se startupy, jak tomu říkáme, nebo startup meety, tak takovéhle akce. Jinak samozřejmě, protože naše funkce je nejenom teda připravovat nějaké programy pro firmy, ať už zasídlené nebo nezasídlené, ale i zájemně propojovat. Jo, mezi sebou, to znamená, že propojeme startupy s většími firmami, s vědecko-výzkumnými organizacemi, které jsou tady, a to nejenom teda asi, řekla bych, jako v Jihočeském kraji, i když to je to naše primární působiště, ale můžeme i dál. Jednak v České republice, ale i třeba za hranice máme jako výbornou spolupráci s Horním Rakouskem. To zní velmi zajímavě. Vzpomeneš si třeba na nějaký konkrétní příklad nebo příběh takového propojení, kdy jste dokázali nějaké dvě firmy spojit a vznikl z toho nějaký zajímavý projekt třeba? Ty propojení firem, to je vlastně něco, na čem aktivně pracujeme a snažíme se vlastně, pokud ta firma řeší nějakou otázku, nějaký problém, který má, nebo nějakou výzvu, tak jim řekneme, hele, ale nechcete zkusit tady toho člověka, známe ho, je tady u nás zasídlený, nebo máme ho okolo sebe, je to nějaký náš třeba mentor, se kterým spolupracujeme. Ale dá se říct, že i spousta projektů a zasídlených firm, který tady teď máme, že vlastně vznikly i díky tomu, že se nějakým způsobem potkali s programy a aktivitami JVTP. Spoustu firm prošlo právě třeba soutěží Jihočech a našli tam třeba spolupracovníky a kolegy a až potom po té soutěži třeba založili tu svoji finální definitivní firmu, ve které třeba teď pokračují. To je třeba Virtual Lab nebo podobní. Super. Zdá se, že to je takový inspirativní místo, kde se můžou dít ty příběhy, které jsou třeba jenom v hlavě, ale pak se přenesou i do té reality díky tomu, že se tady potkají ty správní lidi a dostanou tu správnou podporu. To se mi líbí. My sami jako naučíme AI jsme taky využili vaší podpory a moc ji vážíme. Tak to můžeme ještě veřejně znovu říct, že za to moc krát děkujeme. Sídlíme tady, máme tady i nějaké další aktivity a baví nás to. Takže mám i radost, že si přišla mezi nás a můžeme si takhle po nějaký době popovídat v klidu a nejenom na chodbě, tak si to ahoj a tak. Jsme moc rádi, že to takhle vidíte, protože ono se to jako velmi špatně měří vlastně tyhle ty dopady. To je pravda asi, nejsou to úplně žádný jako extra tvrdý data tohleto, takže potom i ta prezentace vlastně těch výsledků a úspěchů JVTP je náročná, ale určitě je to něco, na čem pracujeme, aby jsme vylepšili a myslím, že se nám to jako daří líp a líp teď v poslední době. Jo, jde to vidět. Jo, za nás určitě ano. A když už jsme takhle v tom našem rybníčku, jižní Čechy jsou často vnímány jako takový ten tradiční kraj, máme tady ty památky, rybníky a hodně lidí to má jako, že jsme třeba takový víc konzervativní. Jak to vnímáš? Jak to vnímáš ty, když pracuješ s těma firmama? Jsou opravdu jižní Čechy takové jako strnulé, nebo jsou tady naopak progresivní, mladí, akční lidi, kteří chtějí tvořit a budovat?
Určitě jsou tady mladí a progresivní lidé, kteří chtějí tvořit a budovat a budeme rádi, když všichni tyhleti mladí a progresivní a ti, kteří chtějí podnikat, tak když přijdou za námi do IVTP. No, ale jo, jako určitě tím, že se nám tady dobře žije, tak nemáme takový jako kdyby vnější tlak toho, že bychom něco chtěli jako hodně měnit. No a vlastně jaký inovace a jako změny, tak jsou často jako tlačený nějakou potřebou takovouhle, kterou třeba tady máme jako slabší než řekneme nějaký kraje typu Moravského, Slezského a tak dále, že jo. No, ale to může být jako výhoda a příležitost, že tady máme silný potravinářství, zemědělství, tohleto rybníkářství, že jo, tak to můžeme jako obrátit v naši obrovskou výhodu tohleto. Je to tak? Je to tak? Dámy a pánové, pokud se vám líbí naše epizoda, tak dejte nám odběr, sdílejte s vašimi přáteli a kolegy a za branami našeho online klubu se můžete podívat potom na celý záznam, včetně té bonusové sekce a uvidíte ho tam i o týden dřív, než je ve veřejných zdrojích. My budeme pokračovat dál v našem rozhovoru s Martinou Panošovou-Huckovou, zkráceně MPH. Když tady máme ty zkratky JVTP a tak MPH. Když za vámi ty firmy přijdou, často se asi objevuje téma umělé inteligence, nebo předpokládám, že ano, když je to takový boom. Je to tak, že opravdu už ve dveřích jako vykopnou dveře a řeknou, nebo takhle, je to opravdu tak, že když už otevřou ty dveře, tak na vás křičí, já chci dělat něco s umělou inteligencí, anebo jsou tu i jiný obory, který vůbec umělou inteligenci zatím jako neřeší a ještě se jich to nedotklo a úplně v pohodě fungujou. Protože já mám pocit, že dneska se to tlačí úplně všude. I tam, kde by to třeba ani nemuselo být, možná. Tak jak to vlastně je tady v praxi, když za váma někdo přijde, nějaká firma, tak jak se k tomu staví? Ještě, aby jsme vlastně jako úplně ujasnili to, jak my tady hlavně jako fungujeme, tak my vlastně každý rok otevíráme určité programy podpory a do těch programů se nám vlastně hlásí firmy, které mají právě nějakou potřebu třeba inovovat, mají nějakou potřebu získat nějakou dotaci na svoji činnost. A na těch můžeme vidět vlastně za tu poslední dobu, třeba i za ty poslední roky opravdu, jak se zvýšil počet firem, které přicházejí s produktem, který je přímo jako třeba založený na tom, že využívá umělou inteligenci. Tak to jako určitě tohleto vidíme. Vidíte to? Ale samozřejmě, že jsou tady i firmy, které nemají jako primárně projekt založený na umělé inteligenci, ale určitě ji využívají, jako dneska fakt každý nějakého chatbota používá, že jo, pro svoji práci, když potřebuje vygenerovat nějaký text. Minimálně na takové věci, ano. To jo, no. Když jsme začínali s podcastem, tak se to tak jako řešilo, jak moc ta AI se dostává do procesů ve firmách a dneska mám pocit, že už je tam jako všude etablovaná, že dřív to tak ještě úplně nebylo, ale je to, nevím, pár měsíců a ty jsi mi to teď potvrdila, že v podstatě i firma, která vyrábí nějaký produkt, tak už nasazuje umělou inteligenci minimálně přesně na nějaké generování textu a podobně. A právě proto je docela důležitý mít i nějaké interní pravidla, bezpečnost a tak. A tohleto i taky dokážete s tady tím poradit, jo, když třeba přijde firma a řekne, my chceme používat AI, máme to takhle namyšlený nějak, dejte nám nějakého mentora, který nás s tím provede, dejte nám nějakého AI konzultanta. Umíte propojit i s takovýmhle odborníkem? Určitě, protože tím, že se nám tady vlastně otáčí jako spousta firem a v těch programech máme opravdu jako velké množství zajímavých mentorů a odborníků, tak máme velkou síť jako poradců a konzultantů a i firem, který jsou kolem JVTP a určitě můžeme poradit, na koho se můžou obrátit. My sami můžeme podporovat rozvoj podnikání skrze právě naše programy, skrze akcelerační program, skrze teď nový program InnoJich a skrze DigiHub, který tady vlastně je. A tady ta část vlastně toho propojování a síťování a networkingu, tak to je něco, co vlastně běží paralelně úplně jako vedle toho všeho. Automaticky skoro. Jo. Je taky přirozený, že jo? Určitě, jako to, že se snažíme tady vlastně kultivovat podnikatelský prostředí a inovační, řekla bych, regionální ekosystém, tak to je určitě taky velká část naší práce. Tohle. Říkala jsi InnoJich, je to nový program.
Dokážeš nám prozradit něco víc k tomu? Určitě můžu. Máme z toho velkou radost, že se nám podařilo právě získat projekt z operačního programu OPETAC a získali jsme vlastně možnost podpořit jeho české firmy, ať už začínající nebo zavedené, ve chvíli, kdy chtějí něco inovovat, něco si vyzkoušet, nějaký proof of concept udělat nebo něco otestovat předtím, než do toho investují větší peníze. Je to projekt, který dokáže podpořit firmy, které chtějí dělat něco kolem AI a digitalizace, automatizace, ale třeba i vývoje nových produktů, ať už jako digitálních nebo fyzických, nějakého prototypování. Ale je to i pro ty, kteří chtějí třeba vstoupit na nové trhy, něco si zvalidovat a udělat něco takového jako měkčího. No. A když říkáš podpořit, co si pod tím můžou naši posluchači představit? Jak taková podpora v praxi může vypadat? No je to finanční podpora. Super. Jsou to vlastně zvýhodněné, je to podpora, která vám zaplatí zvýhodněné poradenské služby. Jo, takže vy si můžete, nebo respektive skrz náš program, my vám pomůžeme zaplatit nějakou službu, na kterou byste třeba jinak nedosáhli, byla by pro vás riziková, nebo by byla jako s velkou mírou nejistoty a normálně byste do ní nešli. Taky můžete získat vlastně až se 75% dotací. Wow. To je hodně dobře hozená rukavice a tak mě napadá, je tam nějaká asi kvalifikace, že jo? Nedáte to každému na potkání. Co musí ta firma teda splnit, abyste vy na ní ukázali a řekli, vám tu podporu nabídneme? No, firma musí být určitě z Jihočeského kraje, musí tady tedy být zasídlená, že jo. Je potřeba, nebo je to určitě pro projekty, které jsou právě inovativní a který nejsou jenom třeba jako potřebujeme vytvořit nové webové stránky nebo potřebujeme zavést nějaký ERP systém, tak to určitě ne. Ale na něco jako složitějšího právě otestovat si nějakou inovaci, něco třeba opravdu zdigitalizovat nějaký proces nebo zavést právě umělou inteligenci do nějakého procesu, tak přesně na to je. To znamená, oni asi napíšou nějaký motivační dopis. Je to běžný postup, podáte vlastně žádost na naše stránky, tam najdete formulář, přes který se přihlásíte a my je vlastně sbíráme v takových kolech, které vlastně budou 4 a pak je teda tady hodnotící komise odborná naše a ta vybere vlastně ty, které zapadají do toho programu a dokážeme vlastně podpořit, my tam máme nějaký rozpočet taky, takže dokážeme podpořit celkem minimálně 30 firem za budoucí 2,5 roku. To je dobrý, to je super. Takže přátelé, Jihočeši, všichni, kdo máte nápady a jste ambiciozní do JVTP, minimálně se můžete podívat na stránky a zjistit si víc informací. A nebo, jak už tady Martina říkala, přijďte, zaklepejte na dveře, dostanete kafe a třeba se něco dozvíte. Dobře, i teď sedíme v JVTP, tady natáčíme vlastně náš podcast, takže krásně nám ta spolupráce funguje. Když tady se běhnu schody, projdu se po chodbách, jaký laboratoře nebo jaký technické vychytávky, jakou infrastrukturu tady vlastně můžu najít? Protože já se upřímně přiznám, že to vlastně pořádně taky nevím. Tak co tady všechno máte a co ještě třeba plánujete a chystáte? No tak z toho, co je tady teďko volně přístupný a co není obsazený teda těmi biotechnologickými firmami, což jsou ty laboratoře, tak my tady máme a rozšiřujeme naši technologickou laboratoř, řekněme, můžeme ji říkat AI laboratoř, a zkráceně tak AI Lab, můžeme tomu říkat Design Lab, nebo tomu můžeme říkat DigiLab. A je to vlastně tedy jako místo, kde si můžete vyzkoušet jak 3D tisk, tak práci prostě s umělou inteligencí na našich počítačích. V blízké době je chceme rozšiřovat a vynovit, koupit nějaké nové stroje, aby vy jste tady mohli a my jsme tady mohli testovat nějaký lokální modely, AI modely a něco testovat, vyvíjet, nasazovat pilotně u zákazníků. Takže to je určitě něco, na co se můžou těšit všichni, kteří chtějí pracovat s AI na nějaké jako vyšší úrovni a nemají svoje vlastní zařízení. Tak v JVTP to je to místo, kde to můžete zažít a vyzkoušet. No a to mě teď zajímá, jak teda
zase v praxi. To znamená, je to jenom pro lidi, nebo pro firmy, co jsou tady zasídlené, anebo se někdo objedná přes internet, zaplatí, nevím, nějakou částku a vy mu to půjčíte na hodinu, na 2, na den, nebo jak se dostanu k tomu počítači, abych si tam mohl testovat svůj lokální model? Tak pro ty zasídlené firmy a firmy, se kterými spolupracujeme, které u nás jsou podpořené v programech, tak je tam ta cesta asi jednodušší, ale určitě najdeme nějaký způsob, jak tohle zpřístupnit i pro firmu, která by vlastně přišla zvenku. Ale to, jak my pracujeme, vlastně každá firma, která má zájem spolupracovat a chce podporu od JVTP, tak my jej nějakým způsobem podpoříme a snažíme se pracovat s nimi dlouhodobě a nejenom jednorázově. Chápu, že to není takový, tak si to tady půjču na hodinu, ale pojďme spíš vymyslet nějakou strategickou dlouhodobou spolupráci a v rámci toho mimochodem máš tady tu laboratoř. Určitě, protože to, co my chceme, je firmy akcelerovat, podporovat, aby zaváděly inovace a tak dále. No. Jo, chápu, to dává smysl, jo, určitě. Jihočeský kraj má tady skvělou univerzitu a dost často se ale děje, že ty lidi odchází třeba do Prahy. Může JVTP nabídnout něco těm mladým, čerstvě vystudovaným, ambiciozním lidem? Nebo je to spíš opravdu už pro člověka, který podniká, už má zajetou firmu, nebo má nějaké zkušenosti? Jo? Protože vy podporujete startupy, chápu, ale co by měl, nebo proč by měl ten mladý člověk, který tady dostuduje, zůstat radši tady v Jižních Čechách a proč by neměl utéct třeba někam do Prahy? Co by ho tady mohlo udržet? No tohle je docela jako složitá otázka, že jo? Tak když odchází mladí lidé jako studovat, tak obvykle jdou za tím oborem, který tady nenajdou, nebo ho nenajdou v takové kvalitě, jakou by oni třeba chtěli, nebo a těch důvodů může být tady jako mnoho, jo? Ale máme tady skvělou univerzitu, máme tady i další vysoké školy, ale nemáme tady úplně jako silně zastoupené nějaké IT nebo vývoj software, jo. Máme tady teda strojírenství, lehce řekněme, ale není to úplně takové, jako vždycky prostě jako jdete na ČVUT nebo někam do Brna, že jo. Takže určitě vždycky budou mladí lidi odcházet a je to dobře, protože aby trávili celý svůj jako mladý život jenom tady v Jižních Čechách, tak to asi by nebylo úplně zdravé a je to třeba část toho, co možná způsobuje to, že je ten region tak konzervativní. A jak to udělat, aby se vraceli? No tak v tomhletom jako JVTP částečně doufám pomoc může. Jednak, co vlastně teď je takový další směr, který teďko otevíráme, je podpora talentů. Chceme pracovat už s lidmi na základních, středních školách a na vysokých školách ve chvíli, kdy ještě studují, ještě třeba podnikat nezačali, už ale nápady mají. To teď jako odskočím, to samozřejmě můžeme vidět na těch nositelích nápadů, kteří přichází buď do Jihočecha, nebo ale i třeba do akceleračních programů. Je tam určitě nějaká část vždycky, co jsou stále studenti. A zase mnoho těch zakladatelů a v současnosti zasídlených firem, jako je třeba Adventurer nebo Herbavita, tak ty vlastně začínali tady ještě při studiu a těsně po studiu. Já si myslím, že jako to je strašně skvělá chvíle na to začít podnikat a vyzkoušet si to po té škole. No a aby se nám ti lidi vraceli do toho regionu, tak jim tady musíme připravit něco, co pro ně bude zajímavý, že jo? Proč by se vraceli, když tady není něco tak skvělého, jako mají třeba v Praze nebo v Brně nebo prostě v nějakém jako jiném kraji, anebo třeba v zahraničí. Pokud tady v JVTP vybudujeme AI laboratoř a třeba i nějaký takový, řekněme, malý Fab Lab nebo malou takovou jako technologickou dílnu, kam můžou lidi přijít a něco si vyzkoušet, sami si něco vytvořit, otestovat, vyrobit, tak si myslím, že se jim bude vracet líp, protože budou vědět, že tady mají kam jít. Pojďme se teď podívat trošičku do budoucnosti. Kde vidíš ty JVTP za 5 let? Budou tady pracovat roboti nebo spíš víc kreativních lidí? Určitě tady nebudou pracovat roboti, možná tady spousta robotů někde bude chodit a tak různě, ale pracovat tady budou pořád lidi. Za 5 let, to by byl takový sen, tak bylo by super, kdybychom měli ještě jeden větší barák, kam bychom mohli posílat ty firmy, které nám vyrostou a které už se nám nevejdou do těch našich prostor a potřebovali by něco většího, tak to by byla jako jedna věc. No, bylo by skvělé, kdybychom tady měli právě nějaký, řekněme, malý Fab Lab nebo malou takovou jako technologickou dílnu, kam můžou lidi přijít a něco si vyzkoušet, sami si něco vytvořit, otestovat, vyrobit, tak si myslím, že
prostor typu FabLab nebo nějakou digitální laboratoř, AI laboratoř, kde si můžete vyzkoušet 3D tisk, kde si můžete vyzkoušet 3D tiskenování, nebo něco udělat na plotru, nebo něco vysoustružit na nějakém malém CNCčku. Teď ono je to hrozně složitý zase to propojit s těma IT technologiemi, že jo, který jsou takový čistý, tohle zase potřebuje nějaký jiný prostory. Takže je to hodně o tom prostoru. Chtěli bychom ještě jeden barák. Chtěli byste ještě jeden barák. Tak si budeme držet palce. My jsem taky vyrůst, tak ať máme kam se přesídlit. No. Dámy a pánové, budeme pokračovat dál v našem rozhovoru, ale to už bude za branami našeho Naučíme AI klubu. Takže pro naše členy tam máme připravený nějaký bonusy a další skvělé myšlenky a nápady tady s Martinou Vanošovou Hůckovou. Budeme se bavit o nejoblíbenějších nástrojích, který tady používají pracovníci VVTP a také o vibe codingu, takže se máte na co těšit. Asi můžeme tady přihřát polivčičku a prozradit, že chystáme dlouhodobý vzdělávací program pro všechny z vás z VVTP. Ty změny a ten posun je tak strašně jako rychle obrovský, že věřím tomu, že dneska je to všechno zase úplně jinak a dá se to udělat jako jiným způsobem, jednodušejc, že jo. Jo. No tak asi každá vlna vlastně, jak technologická, tak vyvolává nějakou společenskou jako protivlnu a to je určitě dobře, protože ono to kultivuje vždycky jako kdyby tu technologii.